Ahoj, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se podíváme na top 5 nejhlubších stanic metra na světě. Nejhlubší stanice v České republice se sice do prvních pěti nevejde, ale i tak si myslím, že by měla být zmíněna v tomto videu. Jedná se o stanici náměstí Míru, jejíž výstavba probíhala mezi roky 1973 až 1978. Cena výstavby tehdy byla 303 milionů korun československých. Jedná se o trojlodní stanici, která je dlouhá 139 metrů. Stanice je 53 metrů pod povrchem. Má i jedno nej. Eskalátorový tunel, který vede ze střední lodi západním směrem, by měl být nejdelší nejen v rámci pražského metra, ale taky v rámci celé Evropské unie. Stanice prošla největší rekonstrukcí na konci 90. let. Momentálně se tak trochu počítá i s tím, že by z ní mohl být časem vybudován přestup na linku D, protože její dispozice umožňuje vybudování dalšího eskalátorového tunelu, který by ji mohl spojovat s další stanicí. Washington Park. Stanice Washington Park leží v Portlandu v Oregonu ve Spojených státech. Je 79 metrů pod zemí a tu ji dělá nejhlubší stanici v Severní Americe. Je provozována společností Trimet v rámci systému Max Light Rail. Stanice je koncipovaná pro dvě linky. Budova stanice se nachází potom i v blízkosti památníků veteránů z Oregonu, kteří bojovali ve Vietnamu. Okolo budovy je parkoviště, které je obklopené arboretem Hoyt. Stanice Park Pobedy. Tato stanice je součástí moskevského metra. Leží 84 metrů pod zemí. Moskevské metro je proslulé svojí honosností a nástěnými freskami z dob Sovětského svazu. Některé stanice opravdu stojí za to vidět. I ve stanici Park Pobedy se dá podobná výzdoba najít, ale i tak si myslím, že patří mezi ty obyčejnější stanice v Moskvě. Stanice Admiraltejskaja. Třetí nejhlubší stanice metra na světě se nachází v petrohradském metru, které je taky jedním z nejhlubších systémů metra na světě. Nejhlubší stanice Admiraltejskaja se nachází 86 metrů pod zemí. Petrohradské metro, včetně této stanice, má celkově jedny z nejdelších eskalátorů na světě. Klidně přesahují i 130 metrů. Stanice Arzenalna. Tuto stanici bychom našli v ukrajinském Kyjevě. Tato stanice je 105,5 metrů pod zemí. Je součástí linky Sviatošinsko-Brovarska. Do stanice vedou dva dlouhé eskalátory. Cesta dolů trvá celkově něco okolo 5 minut. Proč je tato stanice tak hluboká? Nejspíš v tom hraje velkou roli geografie Kyjeva. Arzenál naleží na vrcholu strmého údolí, kterým protéká řeka Dněpr. Oproti tomu stanice Dnipro leží v údolí blízko řeky. Samozřejmě nebylo žádoucí, aby zde pak bylo strmé stoupání, takže byl projekt navrhnut tak, že vstup do stanice Arzenalna bude muset být 100 metrů nad ní. Stanice Pung. Úplně nejhlubší stanicí metra na světě by měla být stanice Pung, která se nachází v Pyongyangu, hlavním městě KLDR, neboli Severní Koreji, a je součástí pyongyangského metra. Stanice leží 110 metrů pod zemí. Do stanice vede velmi dlouhý eskalátorový tunel. Cesta po jezdících schodech trvá něco kolem 4 minut. I tato stanice je bohatě zdobená. Typuju, že je to asi po vzoru původně sovětských stanic. Taky zde hrají korejské revoluční písně. Stanice by při případném válečném střetu mohla fungovat jako kryt. Tím, že leží až takhle hluboko pod zemí, teplota vzduchu je zde celý rok 18 stupňů Celsia. A to už by bylo pro toto video všechno. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za odběr, sdílení, komentář nebo like. A budu se těšit zase příště u dalšího videa.